Dobrý den, tak vás vítám v roce 2014, poslední srpnový týden a poprvé jsme venku na týden. My ne, ale vy jste s námi poprvé na týden. Máme za sebou jedno plavání, ale já myslím, že i tak to stojí za to vyzkoušet, co ty lidi se za týden naučí. I tento hotel je vynikající, tady máme spíš špičkové podmínky a jezdím sem už 8 let na ty akce. Ale jsem rád, že jste to pro tentokrát s náma. Pojďte se podívat. Celý to vlastně spočívá v tom, že nepotřebujeme žádné pomůcky a vozíme člověka náručí, uklidňujeme ho a učíme ho, aby začal věřit sobě. Protože to je nejdůležitější. Ty blochy, které se jim v hlavě vytvořily, jim nedovolily, aby normálně plavali. Tímhle tím způsobem ano. A moje zkušenost je taková, že během 3 dnů začínají sami plavat a na konci pobytu týdenního většina lidí jsou zase plavci. Což je jedná se zhruba o 90% lidí. To je absolutně vynikající. Thank you.
dost často se mi stává, že k nám přijde neplavec jako doprovod a já jsem je dlouho nechával stranou. Ale i dneska se pokouším pomoci, protože je to stejný blok, jako má ten člověk postižený. A když vám přijde neplavec a dneska vám sjel dvakrát tobogán, tak je to fantastický.